Krásný dobrý den, tak toto video bude jako také taková trošku reakce na dotazy, což mě těší, protože to vnímám jednak jako náměty, jednak mě to inspiruje, protože přesvědčuje o tom, že moje tvorba není zbytečná. No a tady byl konkrétně dotaz na marxismus a pozitivismus, tak vlastně v tomto videu bych se pokusil stručně nějak tak trošku nastínit ten pozitivismus. U jeho zrodu stojí Francouz Auguste Comte, který v podstatě odmítl nadřazovat rozum nad zkušenost. Jo? A vlastně pojmem pozitivismus zdůraznil, že vědění má být pozitivní, to znamená, že má být věcné a má být určité. No a podle Comta vývoj vědění má vždycky tři fáze, tři stádia. Tak v tom prvním stádiu, nebo to první stádium je teologické. Jo, v tomto stádiu lidé se zabývají konečnými a prvními příčinami a jak si zaměňují je nebo označují je za nadpřirozené činitele, za nadpřirozené bytosti. Jo, takový příklad, jakože třeba vychází slunce, no tak co to tak asi je? Tak lidé v tomto stádiu budou si myslet, že to prostě je třeba nějaký ohnivý kočár Apollónu. Jo, Apollón tam vyráží ráno, objede tu oblohu během dne, no a pak někam odjede, že jo. No, takže to je první stádium, které je stádium teologické. To druhé stádium je stádium metafyzické. Tak v podstatě tady už nefigurují ty nadpřirozené bytosti, tedy v podobě nějakých bohů a tak, ale tyto bytosti jsou zde nahrazeny abstrakcemi, abstraktními pojmy. Jo, jako budou někde povodně nebo tak, no tak prostě proč se staly, já nevím, tak třeba protože klesl úroveň lásky ve společnosti nebo něco takového. Jo, prostě je tam nahrazeno těmi abstrakcemi. Vlastně Hegel v tom hodně jede, jo, když jako takhle mezi námi neformálně. No a potom to třetí stádium je stádium pozitivní. A tady pozor, tady si vysvětlíme ještě lépe toto slovo. Já už jsem naznačil, že to pozitivní, to znamená nějakou věcnost, určitost. Určitě to neznamená, že má být něco happy, jo. Prostě pozitivní odpověď je ta, která něco tvrdí, jo? Já třeba když vám řeknu, že Hitler je masový vrah, no tak prostě to je pozitivní výpověď v tomto smyslu, jo? Protože já tvrdím, že tento subjekt je prostě něco nebo něčím, jo? Zatímco právě negativní výpověď je ta, když vy tam uvádíte nějaký nesoulad subjektu se svým predikátem, jo? Když tam řeknu, že Praha se nenachází v Polsku, no tak to je výpověď negativní, jo? Protože já vlastně říkám, jo, to nějak prostě osekávám to, co tam nepatří. Mimochodem tady je dobrý příklad, takový jako uděláme si interdisciplinární průnik, třeba v judaismu, narazíte na výrok, že o Bohu lze mluvit pouze negativně. Jo? Takže to neznamená, že by ti Židé prostě toho Boha nějak hanili, i když jako i to se může stát, ale já teď myslím v těch ortodoxních průzích. To znamená, že vy o Bohu, prostě když ho jako v uvozovkách definujete, no tak prostě říkáte to, co ten Bůh není. Jo? Prostě osekáváte všechno, odsekáváte to, co tam nepatří. No a právě August Comte tímto pojmem pozitivismus a pozitivní výpověď chce právě stejně jako jo, pragmatismus, prostě chce se, vzdává se všech těch neřešitelných filozofických otázek, prostě vzdává se všeho, co nelze ověřit zkušenosti, empirii. Není divu, že právě pozitivismus se chytil právě v té empiricky orientované Anglii. Jo. Mimochodem právě August Comte chce všechno zkoumat těmi vědeckými metodami, že jo, ve smyslu těch přírodních věd. A proto i ty vědy řadí podle předmětu a podle metody výzkumu vytváří takovou posloupnost věd,
A tady ta posloupnost je strašně důležitá. On vlastně jde, jaksi v jeho představách vychází od toho obecného a nejjednoduššího k tomu složitějšímu a více konkrétnímu. Takže jaká je ta posloupnost těch věd? Jak vlastně člověk má postupovat? Tak nejdříve je matematika, potom je astronomie, potom fyzika, potom chemie, potom biologie, no a potom na konci sociologie. Matematika je první, protože je právě nejjednodušší podle Comta a nejobecnější. Jo, nejjednodušší, tak teď asi ten, kdo nějak válčí s goniometrickými funkcemi, tak může trošičku mě nebo respektive Comtovi oponovat. No a právě ta sociologie, tak on je považován za zakladatele sociologie, v podstatě je to takový patriarcha sociologie, protože potom už jsou základní sociologické směry a tam právě máme ten konfliktní směr, který je zastupován právě Karlem Marxem, potom pak máme prostě takhle, jsou tam tři vůdčí osobnosti, Karel Marx, Emil Durkheim a Max Weber, ale ten August Comte je jako ještě jako takový úplně jako skutečně praotec toho, té sociologie. Jenomže ten August Comte se domníval, že se to nebude jmenovat tolik sociologie, jako spíše sociální fyzika, protože protože ta sociologie se snažila a i stále se snaží hledat nějaké zákonitosti, podle kterých ta sociální fakta se chovají a reagují a tak dál, prostě podle toho vzoru, podle toho, jak to dělá fyzika. Jo? Ta prostě nachází nějaké zákonitosti, sleduje je a podle toho může predikovat nějaký, předpovídat následující vývoj. No tak ta sociologie, to mělo být totéž, ale ne o neživé přírodě, jak je to v případě fyziky, o hmotě, ale v případě společnosti. Takže sociologie je věda o společnosti, kde se mají uplatňovat vědecké metody ve smyslu přírodních věd. Takový byl záměr Comtů. No, tak jak jsem řekl, právě v Anglii ten pozitivismus si našel nejvíce fanoušků. Já bych tady zmínil asi takové dva. Hodně navázal na Comta John Stuart Mill, kterého známe, třeba kdo viděl moje videa o politologii, tak známe ho jakožto ideologa parlamentarismu. Ale John Stuart Mill se hodně přiklonil k psychologii, kterou právě Comte odmítal. No a další Angličan, Herbert Spencer, tak ten na Comta taky hodně navázal a velmi se inspiroval myšlenkou o evoluci, evolučním zákonem svého krajana Charlesa Darwina, protože Herbert Spencer se domníval, že ta evoluce se projevuje fakty a proto ji lze zkoumat. Jo? Zároveň Herbert Spencer jaksi právě v tom duchu pozitivismu jako shromáždil skutečně úctyhodný materiál o společnosti, který se pokusil potom interpretovat. No, potom dále, jaksi na přelomu toho 19. a 20. století, tak můžeme mluvit o takzvané druhé vlně pozitivismu. Tam je významný představitel Ernst Mach, rakouský matematik a filozof, který se narodil v Herlicích u Brna. No a potom ještě později je jako třetí vlna pozitivismu, které my říkáme novopozitivismus, a o tom jsem dokonce i měl nějaká videa, tak tady asi je dám takhle. A asi takto v kostce ten pozitivismus. Takže pozitivní výpověď, tři stádia, no a nejvýznamnější představitelé. Takže se zatím mějte krásně, nashledanou.